Zpráva o extremismu v České republice je novodobý leták s přehledem o nepohodlných osobách, na již odstranění z veřejného života se buď pracuje, nebo brzy pracovat začne. Podle této ministerské zprávy totiž stačí například bojovat proti covidové totalitě a jste extremista. Prý tady nic takového neprobíhalo a proti tomu bojí hlavně xenofobní politická uskupení, občané a občanské skupiny. Takže lidi, stačí, abyste chtěli, aby stát dodržoval zákony a aby to bylo zdravé právní prostředí třeba bez diskriminace za názor a už jste extremista. S tím souvisely i dezinformační weby, které šířily nejen kremelskou propagandu, ale také odpor vůči C19 k totalitě. Mimochodem víte, jaký podíl má tzv. nenávist na všech trestných činech v České republice za rok 2021? 7 setin procenta. 7 z 10 tisíc Případu. Je tak více než zřejmé, že nenávist na internetu a ve společnosti je přeceňovaná a až příliš důrazňovaná. Ve skutečnosti máme jako státy společnost daleko více mnohem vážnějších problémů. Ministerstvu vítr ale vadí i to, když se umíte prát. Zvlášť nebezpečné jsou skupinky kolem fotbalových chuligánů, kteří trénují bojové sporty. Asi čekají nějaký kartezáták na úřad vlády v kuklách Sparty nebo Baníku. A zatímco kvůli covidové totalitě, zelené politice a námi zavedeným sankcím se momentálně utápíme v ekonomické, energetické i inflační řiky, jsou největší rozvraceči podle nich lidé, kteří na tyhle záležitosti mají jiný názor než Česká vláda nebo Evropská unie. Tak to alespoň uvádí zpráva ministerstva vnitra. Zprávu schválila vláda, která je momentálně obtěžká na těžkou korupční kauzou v Praze. Je dobré vědět, že je pro ně priorita potírat názorové oponenty na covidovou totalitu oproti nutnosti konečně zničit korupční systém v České republice, například snížením počtu lidí zaměstnaných ve státní správě. Nebude jednou kritika přibujelého státního aparátu taky brána jako extremismus? Je to otázka času, protože nyní je extremismus i to, když chcete žít v právním státě. Děkuji vám za sledování této reportáže. Tohle ale není všechno. Pokud si myslíte, že podobná videa mají pro vás informační či jakoukoliv jinou hodnotu, podívejte se na web www.incorrect.cz, kde najdete všechna videa z mojí tvorby. Dejte webu odběr e-mailem, ať vám žádné další politicky nekorektní zprávy již nikdy neutečou. Pod odkazem, který najdete v popisku, můžete samozřejmě zdarma zhlédnout celý díl politicky nekorektních zpráv z tohoto týdne.